Nazdar děcka, já vás zdravím z dalšího zahraničního speciálu. Teď jsem na českém území, ale za okamžik přejdu na německé. Prší, takže krásný počasí. Myslel jsem, že to bude méně lidí, ale parkoviště je úplně plný k prasknutí i tak, takže jsem myslel, že to bude méně lidí, menší fronty, ale možná to bude velký. Jsme teda v Neugersdorfu, budeme, je to Jakubská pouť, oni píšou, že je to Jakubimarkt, nebo čte se to Jakubimarkt, Neugersdorf, takže zase další zahraniční atrakce pro vás. Já se těším hlavně na Topspin, je takový černý, tady novej, vypadá to, že je úplně novej, vidíme, jak to je. Teď nám tady poprchává, tak počkáme, až přestane pršet a na něco půjdeme. Za chvilku by mělo snad přestat pršet, čaues. Takže tamhle, kde jsou ty atrakce, je to hned na hranicích, je to v Německu. A my jsme teď v Česku, takže jenom přejdeme hranice a jsme na pouti v Německu. Dělal jsem jen 10 kroků od toho stánku, co je to auto. A tady už je, jsem v německém území, protože tady už je značka Česká republika. Takže stačilo jen 10 kroků a jsem na pouti. Melody Star, atrakce. Thank you.
back, we are ready. Die Sicherheitsregeln ziehen schwarze Hände hoch, so geht's aus. Bis zum nächsten Mal.